Dalibore, právě ty jsi mě učil, že správný muž se má postarat o ty, co se o sebe postarat nedovedou. Pravý muž pozná, co je nad jeho síly. Nevím, jestli si uvědomuješ, v jakém jsi nebezpečí. Pánové, není třeba se unáhlovat. Dám vám sud z nojemskýho vína. Tvoje sudy rádi přijmeme, ale všechno. Do zbraně! Hej, dost! Perete se jak hejnohůz. Kdyby to byly opravdový meče, tak nemáš ruku. Lidi ho nazývají Oldřichem Sukořínským. Působivý titul. Perská medicína nabízí znalosti, které nám mohou být ku prospěchu, ale příště, až budeš chtít něco takového podniknout, vyhledej nejdříve mě. Tohle už nejsou časy, ve kterých si vyrůstal, Oldřich. Přitáhli jsem braniboři z Němec a v kraji už vyplnili na 2 tucty vsí. Málo kdo si podržel to, co pokládal za sebe. Ty jsi bojoval za krále. Já budu bojovat za našeho pána a naši víru. Ve válce Boha nenajdeš. Oldřichu, poradíme se spolu o těchto zlých časech a napravíme vzájemné křivdy dobrou vůlí? Nikdo z těchto lidí se nikdy neučil šermovat. Myslím, že tihle chlapi by si mohli troufnout navíc, než jen na potulné kupce. A myslíš si, že jsem to s nima neskoušel? Ale učit je válčit, to je jako kdybys chtěl naučit zajíce štěkat.